Tam je ten Johnny Depp. Jo. Teď nevím. Joho. Tři dvory. Tři dvory, tak. Tam byl Zeman. I podpálí ten strom. Podpálí ten strom. To taky. Konstrukce teda asi nic moc. Na kočárek. Vysvětlím to. Prodali. Když říkám bacha na jistý je kočárek, taky vysvětlím s tím myslím. To nevadí. To mám daleko. Spíš chytne dřív ten strom. To už bychom hořeli.